slyším? Já jsem... Neslyším na hlas! Rozumím, pane ministře. Já už slyším. Máme výjezd. Hlídka to původně typovala na úraz. Co je to za chlapy? Proklepněte mi je. K vraždě došlo mezi 3:45 a 12:45. Víc vám řeknu po pitvě. Na vyřešení případu vám dávám přesně 7 dní. Týden mi stačí. Žádnej týden! 7 dní! Jestli něco neuděláš, já od tebe odejdu. Dobře, ozvu se ti. A žádná krev. Geniální, geniální. Vrah přišel po schodech. Jak po schodech? No, je to takový náročnější způsob chůze, při kterém je vždy jedna noha ohnuta v koleni. Neuvažoval jste nikdy o změně zaměstnání, když vám tolik vadí krev? Mě ta práce baví a neumím nic jiného. Tlak? Budete si přát ještě jeden? Pochopitelně. Musím si přivíknout, trochu jsem se pokecal. Prosím vás, je tohleto dům, kde bydlí sestra zavražděné? Jo, bydlí tady, 3. patro vlevo. Tak zpívej, ty mrcho! Oddělala si tu jeho milenku! Bylo to výborný. Že jo? Akorát líp vyslovovat a akcent bych dala na to, oddělala si nebo ne. Lida kulový. Oddělala si nebo ne! To nebrzdí. Tak zatáhni ruční brzdu. Těžko mi očitej, Jarda. Jarda. Jarušku.